Jmenuji se Michal Kučera, dnes je 2. května 2021 a provedeme si tady krátkou demonstraci, krátký test na oxid uhličitý CO2, který jednak, jak vidíte, v místnosti naměřený momentálně je tady 1211, 1216, tak a pak si vlastně provedeme test v respirátoru a v roušce, tak aby jsme zjistili, jaké hodnoty se pohybují uvnitř těchto ochranných prostředků. Chtěl bych tady ještě ukázat na záběr na přístroj. Je to vlastně přístroj, který se jmenuje CO2 metr. Tady vidíte vlastně výrobce, dá se to podle toho dohledat. Tak. Tento přístroj vyjde zhruba asi na 3000, není to jeden z těch levnějších. Je to kvalitnější přístroj. A rád bych vám teda chtěl představit vlastně úplně základní informace ohledně vlastně tady toho měření. Tak poprvé byste měli vědět, že maximální hodnota daná zákonem pro objem oxidu uhličitého ve vzduchu v místnostech je stanovená na 1500 ppm oxidu uhličitého. Tato hodnota se hlídá, tato hodnota je kontrolována právě proto, aby byly místnosti prověrávané, aby nedocházelo k zbytečnému, já nevím, třeba zbytečným zdravotním problémům, dýchacím potížím a tak dále. Tak. Dál byste měli vědět, že další taková mezní hodnota, takový limit, který by měl být hlídaný, tak to je hodnota 5000 ppm. A tato hodnota, pod touto hodnotu ještě nedochází k vážnějším zdravotním komplikacím. Na tuto hodnotu už můžou být zdravotní rizika, až třeba i ztráta vědomí, špatné dýchání, zrychlování tepu a jiných dalších vlastně zdravotních komplikací. Já bych chtěl teďka ještě vám představit pomůcky, které tady máme, takže to jsou klasicky používané respirátor s označením NH95. Tady máme chirurgickou roušku, to jsou všechny běžné dostupné ochranné prostředky, které vlastně lidé používají. Tyto samé pomůcky už jsem tady aplikoval na měřící přístroj, aby nedošlo k tomu, že by někdo řekl, zmenšil, tím, že se to napojilo na přístroj, tak se zmenšil vlastně respirátor, tak je to napojené na druhý respirátor. A ještě uděláme jednu věc, a to je, vezmeme si tady kousek pásky, aby jsme přímo nefoukali na přístroj, tak ještě trošičku ten průduch zalepíme, necháme tam opravdu jenom malou štěrbinku, aby vlastně tam docházelo pouze k tomu naplnění vzduchem toho prostoru, který my měříme. Tak. Takže teďka si to opatrně nasadím. Tak. Tak. Tak a teďka v tom začnu dýchat a zkusíme měřit, jak to vypadá. Možná slyšíte ten zvuk, to je varovný zvuk, že jsme překročili bezpečnou hodnotu. Tak, vydržíme zhruba asi jednu minutu. Už teď je můj pocit, že se mi začíná motat hlava. Začíná mi hučet v uších, není to jenom kvůli tomu přístroji. Tak, sundáme respirátor a zjistíme přesnou hodnotu, co nám to naměřilo. Tak. Takže přístroj ukazuje hodnotu 9999 ppm. Neukazuje víc, protože ten přístroj je dělaný jenom do této hodnoty.
Viděli jste, uběhlo pár sekund a kolik tam bylo obsahu oxidu uhličitého uvnitř. Tak, vypneme přístroj. Tak. Na závěr by teda chtěl říct, že pokud je nám tvrzeno, že dýchat v respirátoru je bezpečné, tak vzhledem k daným hodnotám zákonu, zákonem, si myslím, že rozhodně to úplně bezpečné není. Takže to asi by byl ten konec pro dnešek.